Ališa. Jupi. Pojď. Zapni, nepovedlo se. Já to nestík. Jsi idiot, píďo, ty vole, říkám se matkni. Já to nestíhal, ty. Ty čoráku! Já mu to pohledu taky, vole! No mě pohledu tašku s Martinem, je tady bordel jak svině, ty vole. Je vidět, jak tady uklíze, už tam to špinavý. Tady. Čum na to, ty krávo! Myslíš se nebej? Ale tak že tu peřinu nepoužíváš, to by se dalo ždímat, ty vole. Já taky ne, vole. Děkuju, já mám jednu flašku vody. Dětku. Tady máš hrmeček. A to málo. Tady máš zbytek. To stejně. Jednu mi to pojďme. Vy jste čuráci, vole, my sem dotáhnete vodu, vole, ne, že zaplatíte, my dotáhnete. Prdele, dětku. Ne, vy mi dotáhnete, protože já jsem se s tím sem musel táhnout. Tak si ji ne, kdo prdele. Já ti se potom dotáhnu. Vlastně to... Čím se to zapíná, můj žel? Vlastně moje tečka, ty čoráku. Tečka. Zmrde. Moje tečka, buďte. Ty čem jak vypadá, teď chci vidět lišáka. Posereš. Co prdele? Čo máš na strupě víc, co frajere? Mám jste to tady rozsekané, pánové. Proč krčíš? Tak si naproti. Já nechci válčit. Když jsi si začal ty debila? To byla jenom kapka. Začal jsi nebo ne? No jenom kapka. Začal jsi, tu slyšet, začal jsi. No, to je jenom kapka. Jaká kapka, vole, co jsme tady postavili, to nebyla kapka, vole. Byla, vole. No to nebyla, vole. Já jsem dělal taky novou kapku, vole. No, to jo. No, vidíš, tam kde se posral. A ještě jsme tam dvakrát zautočil, jo. Kapka, vole. No, zautočil jenom jednou, vole. Ty vole, ty jsem měl zavřený, já jsem nevěděl, vole, že to oteče tolik, je to víčko skurvený. Já nevím, proč jsi to dělal. Myslím, že to je kapka, je to víčko není skurvený, tak. No, kapka to nebyla, vole. A když to přiznaj,